číslo 5 Kyriakalis a Matarem Jindřichem Fabrisem. 4 Taravera s Lucí Fialovou a 3 Arkadax s Adamem Florianem. Dnešní poslední pokus o jubilejní stovku v podání šampiona před 4 sezon. 10 Dream of Love s Martinou Havelkovou už také ve startovním zařízení. 5 Sven s Jiřinou Andrésovou, startovní číslo 6, už také v boxech. 11 Vajegold s Milanem Zatloukalem, zbývá poslední dvojce Agneska a Eagle Wings. 5 v boxech. V tomto okamžiku byl závěrečný 8. dostih dnešního programu cena představenstva společnosti Hippodrom Most Handicap 4. kategorie na 2200 metrů odstartován. Aktéři poprvé se běhnou prostor cílové rovinky, do čela dostihu jde Arkadax Melanie, ale jezdci se po sobě ohlížejí. Z vnějšku je rychle na nohou Eagle Wings s debitujícím amatérem Pavlem Petráskem a nakonec Eagle Wings jde dopředu na vedoucí pozici s několika délkami náskoku. Za ní je to zhuštěné pole ve složení Arkadaku bariéry, vedle něj Melania, dále potom na konci duhy Vajegold a z vnějšku Agneska. To je ten druhý sled, širší, pětičlený. Pak následují 1600 metrů před cílem ve středu pole Lasaren, vedle ní je tam Sven, favorit dostihu také Taravera a Agneska. Dále pak následuje Kyriakali, vzadu pole jsou pak La Somera a společně s ní také Dream of Love. V čele dostihu s rostoucím náskokem z Eagle Wings reprezentant stáje Bellicus Racing, v sedle debitující amatér Petrásek, na druhé pozici o 10 let za ním vede ostatní aktéry dvojice Arkadaka na konci duhy. Dále pak následuje na čtvrté pozici Lasaren, vedle ní je to Melania, třetí stopou se tam posouvá Vajegold, dále také Agneska z nížku, je to hodně zhuštěné v tom středu pole. Pak následují Taravera společně se Svenem a také Kyriakali, na konci zůstává La Somera, to znamená, že Dream of Love se tam posunula do středu pole. V této chvíli už jdou koně do oblouku před cílovou rovinou, stále s náskokem v čele dostihu Eagle Wings, ale ten náskok už je výrazně menší, než byl na začátku protilehlé a Eagle Wingsovi evidentně docházejí síly a tento dostih už v tuto chvíli, řekněme, že nevyhraje. Na druhé pozici už se mu přiblížili výrazně jednak Arkadak a také se tam posunula zdejší speciální Dream of Love, dále pak na čtvrté pozici následuje Melania, pátá je na konci duhy, ale je to hodně zhuštěné na konci pole, teď favorit Sven, koně ve finiši posledních 400 metrů do cíle závěrečné položky dnešního programu. Eagle Wing se znovu chytá, tak možná ten odsudek byl předčasný, ale teď se k němu dostávají a přes něj Dream of Love a také Arkadax, z vnějšku finišuje Melania, u bariéry pak Taravera, posledních 250 metrů do cíle, Taravera má silnou koncovku stejně jako Kyriakali, nicméně je to Dream of Love těsně před Arkadakem a Zněžkou Melanií. Dream of Love je v čele, ale podél bariéry jde Taravera. Bude to Dream of Love nebo Taravera? Možná Taravera s Dream of Love, velmi těsně na třetím místě Arkadak, na čtvrtém potom Melania a pátá by měla být La Somera. Nicméně, kdo v tomto dostihu zvítězil, zda budeme mít jednoho vítěze nebo dva, to se teprve ukáže podle cílové fotografie, protože Dream of Love bránila vítězství, bránila vedoucí pozici, ale Taravera měla u bariéry velmi silný finish a nakonec bude muset ten doběh na cílové čáře rozluštit cílová fotografie, a to mezi koňmi 10 Dream of Love a 4 Taravera. Připojte se k největší komunitě sázkařů v Tipsportu a užijte si dostihové sázky naplno v pobočkách přímo tady na závodišti nebo kdekoliv online. Pokud se u Tipsportu zaregistrujete, dáme vám bonus na první sázky a na vaše favority si vsadíte z mobilu třeba přímo v pedoku. Na TV Tipsport navíc můžete živě sledovat všechny české a mnoho zahraničních dostihů. Tipsport, největší komunita sázkařů.